Vrabec domácí je výrazně synantropní druh, tedy druh vyskytující se v blízkosti lidských obydlí. Vrabec domácí rád žije v lidských stavbách, zahradách, sadech nebo parcích. Hnízdo vrabce domácího je naprosto neuspořádaná chaotická stavba vystavěna ze stébel, trav a podobného materiálu a jako výstelka může posloužit prakticky cokoliv. V tomto případě je to peří z nějakých slepic nebo podobné domácí drůbeže. Hnízdo je dost veliké, často je umístěné ve výklencích nebo někde pod krovy, pod střechou. Hnízdo vrabce je takovéhle neuspořádané, chaotické. Myslím, že je dobře vidět, proč se říká třeba o nějakém účesu, že je jak vrabčí hnízdo. Vrabec je naprosto nenáročný, co se týče hnízdního stanoviště. Hnízdí jak v keřích, tak v lidských stavbách, vysoko, nízko, je to naprosto jedno. Vrabec domácí, na rozdíl od dřívější doby, není už zdaleka tak hojný, jako býval. Během 80. 90. let byly jeho stavy opravdu hodně, hodně nízké. V posledních letech se zase částečně zvedají naštěstí. U nás žijí dva druhy vrabců. Tenhle ten vrabec domácí a pak ještě vrabec polní. Dají se rozlišit podle toho, že vrabec polní má bílý obojek, bílou tvář a v té tváři vždycky černou tečku. A samec a samice vrabce polního vypadají úplně stejně, kdežto u vrabce domácího to je pohlavní dvojtvárnost viditelná. Samec má pěknou tmavou čepičku, tmavou skvrnu na hrudi, kdežto samice je taková fádně vrabcovitě hnědá. Ta změna početnosti není jasná, proč k ní došlo, ale uvádí se to intenzivní zemědělství jako důvod číslo jedna. Chemizace a taková ta likvidace těch malochovů, drůbeže, že ti vrabci se nemají kde přeživovat, myslím si, že to budou ty hlavní důvody. Nepřátel má celou řadu, jako všichni tihleti naši drobní pěvci. Jsou to v první řadě draví ptáci, poštolka, krahujec, ale ve městech třeba i ty straky určitě zlikvidují komplet celé hnízdo, pokud ho objeví. A ze savců jsou to lasice, kuny, kočky.